Vaše magnificence, spektábiles, honorábiles, vážení členové vědecké rady, vážení hosté, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala na slavnostním zasedání u příležitosti promoce absolventů univerzity po 50 a 60 letech od ukončení studia. Dovolte mi, abych vás seznámila s programem dnešního zasedání. Nejprve budou představeni členové naší vědecké rady univerzity, bude následovat projev pana rektora, dále předání pamětních diplomů absolventům Hornicko-geologické fakulty po 60 letech, proslov absolventa Hornicko-geologické fakulty, pana profesora inženýra Jana Šenka, kandidáta věd, za všechny absolventy diamantové promoce. Dále bude následovat předání pamětních diplomů absolventům Hornicko-geologické fakulty po 50 letech, diplomů absolventům Hutnické fakulty po 60 letech, pamětních diplomů absolventům Hutnické fakulty po 50 letech, dále absolventům fakulty strojní po 60 letech, absolventům fakulty strojní po 50 letech, následně proslov absolventa fakulty strojní, pana inženýra Jaroslava Mareše, za všechny absolventy zlaté promoce. Následovat bude hudební vystoupení žestového kvinteta Národního divadla Moravskoslezského a před závěrem bude uděleno čestné ocenění panu profesoru inženýru Jaroslavu Janalíkovi, kandidátu věd. Nyní mi dovolte, abych představila členy slavnostní vědecké rady. Pan rektor, pan profesor Václav Snášel. Pan děkan Hornicko-geologické fakulty, pan profesor inženýr Vladimír Slivka, kandidát věd. Paní proděkanka pro vnější vztahy Fakulty materiálově technologické, paní docentka inženýrka Adéla Macháčková, PhD. A pan děkan Fakulty strojní, pan profesor inženýr Robert Čep, PhD. Celou slavnostní vědeckou radou vás bude provázet profesorka magistra Jana Kukučová, PhD, prorektorka pro vědu a výzkum. A nyní mi dovolte, abych požádala jeho magnificenci, pana rektora, o přednesení projevu. Spektábilis, honorábilis, vážená vědecká rado, vážené absolventky, vážení absolventi, vážení hosté. Scházíme se pro mě u výjimečné příležitosti opakování promocí po desítkách let. Když jsem přemýšlel o tom, co bych tady řekl, tak bych se tady svěřil s jistými pochybami, které mě napadají v současné době, když vidím rozdíly v tom, s čím vším jste se museli vyrovnat, v jakých podmínkách jste studovali a znalosti, které jste potřebovali k tomu, abyste byli schopni řešit technické problémy. Někdy se do mě trochu vloudí pocit, zda vůbec by současní absolventi byli schopni řešit tak složité technické problémy, s kterými jste se setkali, a to řešení, které jste hledali, bylo možné jenom na základě velmi hlubokých znalostí přírodních věd, technických věd, matematiky a podobných znalostí. Na druhé straně, abych to trochu odlehčil, mě uklidňuje, když si vzpomenu na dopis, který psal Otokar Březině Aně Parmové, bylo to někdy v 19. století a popisoval tam studenty jako zcela nevzdělovatelné, takové, kteří nemají zájem o studium a tak dále, tak dál. Když si vezmeme, že to bylo někdy v polovině 19. století, tak to byli studenti před náma. Nicméně ten velký rozdíl mezi současnými studenty
a tím, co jste zažili vy, je zdánlivě v tom, že jste museli čelit mnoha těžkým výzvám, mnoha zcela zásadním změnám, nejenom ve své kariéře, ale i v tom, jak se měnila naše společnost. Nicméně, jak vidíte, tak v současné době se nedá očekávat, že by jsme se octli v nějaké stabilní době, kdy všechno je dopředu jasné, všechno se dá dopředu naplánovat. Ukazuje se, že koronavirus, o kterém vlastně nevíme v této chvíli, aspoň z těch nejvyšších míst, jak s ním zacházet, jak se s takovou záležitostí vyrovnat, jestli je to opravdu věc, kterou můžeme klasifikovat jako nějakou běžnou chřipku, nebo je to věc celá zásadní. Co je jisté, že tahle ta věc, ten koronavirus s námi bude asi dlouhou dobu, bude potřeba se s touto věcí nějak vyrovnat. A to, že budu v průběhu svého mandátu zavírat školu, jsem si ani ve snu nepředstavil, kdy univerzita byla uzavřena více než 14 dní. To vlastně naposled se stalo v dobách válečných. Takže vidíte, že ani současná doba neoplývá nějakou jasnou stabilitou, jasnou představou, co bude v budoucnu a s čím vším se současní absolventi budou muset v budoucnu vyrovnávat. Na druhé straně si myslím, že je důležité chápat to, že technické vědy a přírodní vědy jsou spojeny s prosperitou našeho státu a v současné době se stále víc ukazuje, co jsou ty základní hodnoty, co jsou ty základní stavební kameny, na kterých stojí prosperita naší společnosti, kdy v relativně nedávné době se zdálo, že všechno je jinak, že stačí jenom nějakým lehkým způsobem být kreativní a všechno půjde jakoby samo. Ukazuje se, že bez vyspělého průmyslu, bez techniků, kteří budou tento vyspělý průmysl schopni ovládat, naše společnost nebude mít dobrou perspektivu a nebudeme moc hledět do budoucna. Snažil jsem se nějakým způsobem porovnat to, co jste zažívali vy, to, co zažívají současní absolventi, a jsem velmi rád, že jsme se tady při této příležitosti sešli. Je to doba i na nějaké zavzpomínání. Já sám, když bych se k tomu měl osobně vyjádřit, tak jsem relativně nedávno se svým otcem jel na sraz po maturitě, kde jsme oba maturovali na stejné škole a dohromady jsme to poskládali už přes 100 let od maturity, teda já a můj otec dohromady. A bylo velmi zajímavé se bavit o tom, jak se ta škola proměnila, kudy se škola vydává. V této chvíli naše univerzita patří mezi plně technické univerzity, máme 7 fakult, v této chvíli budujeme nebo snažíme se rozvinout 2 základní směry pro naše výzkumné ústavy. Jedním z nich je superpočítačové centrum, druhým je ústav, který by se věnoval energetice. Energetiku chápeme jako jednu z klíčových věcí pro naši společnost. A energetika pokrývá celé spektrum technických věd od materiálového výzkumu přes nanotechnologie, přes optimalizace rozvodných sítí a tak dál. Naše univerzita je zapojena i do zcela moderních záležitostí, i když slovo moderní za pár let se může změnit, ale věnujeme se oblastem, jako je průmysl 4.0. Jsme první univerzitou v republice, kde máme průmyslovou 5G síť, to znamená, zahajujeme výzkum využití 5G sítí v průmyslu. Nicméně si myslím, že i ty tradiční obory, které jste vystudovali, stále mají pevné místo v naší univerzitě a ukazuje se, že to místo budou mít i v budoucnu vzhledem k tomu, že
i hornické obory se mění a jejich význam bude trvalý. Není to jenom zpracování uhlí, ale máme spoustu jiných nerostných surovin. Otázka, s kterou se můžete setkávat téměř denně v tisku, hospodaření s vodou, což je taky důležitá nerostná surovina. Strojírenství je opět jednou pevnou součástí jak průmyslu, tak naší univerzity. A podobně je to i s materiálovým výzkumem, kde se ukazuje, že další rozvoj materiálového výzkumu je jedna z věcí, na které stojí téměř všechny moderní technologie. Myslím si, že ta vaše volba před mnoha a mnoha lety byla správná. Myslím si, že volba současných studentů, kteří zahajují studium v našich technických oborech, je také správná. A chtěl bych, abyste zůstali příznivci naší univerzity, svojí alma mater, abyste se v pevném zdraví, a teď to nemyslím zcela formálně, ale zcela od srdce, abyste v pevném zdraví se dožili dalších významných promocí, které bychom chtěli opakovat. A budu rád, kdy se svými rodinami budete nadále podporovat technické vědy, nadále podporovat naši univerzitu. A rád se s vámi rozloučím pozdravem, nashledanou a děkuji za pozornost. Vaše magnificence, pane děkane, dovolte mi, abych vám představila absolventy Hornicko-geologické fakulty po 60 letech, kterým bude na tomto zasedání předán pamětní diplom. Prosím jmenované, aby převzali pamětní diplom a dárek věnovaný fakultou. Vyzvala bych tedy na pódium, prosím, pana inženýra Bohuslava Bajera, pana inženýra Jiřího Čapa, pana inženýra Milana Fričku a pana inženýra Marcela Klementa. Jako první tedy převezme pamětní diplom pan inženýr Bohuslav Bajer. Dalším absolventem Hornicko-geologické fakulty po 60 letech je pan inženýr Jiří Čap. Dále bych poprosila o převzetí pamětního diplomu pana inženýra Milana Fričku. A posledním z této skupiny, kdo převezme pamětní diplom, bude pan inženýr Marcel Klement. Tak z řad absolventů Hornicko-geologické fakulty po 60 letech bych poprosila následující absolventy. Pana inženýra Pavla Neumana, pana inženýra Zdeňka Pospíšila, kandidáta věd, pana profesora inženýra Jana Šenka, kandidáta věd a pana inženýra Kurta Schmidta.
Jako první tady převezme pamětní diplom pan inženýr Pavel Neumann. Dále bych poprosila pana inženýra Zdeňka Pospíšila, kandidáta věd, aby si převzal pamětní diplom. Dalším z absolventů po 60 letech je pan profesor inženýr Jan Schenk, kandidát věd. Posledním z této skupiny bude tady pamětním diplomem oceněn pan inženýr Kurt Schmidt. A poslední skupinkou z řad absolventů Hornicko-geologické fakulty po 60 letech bude pan inženýr Wilhelm Seifert, pan inženýr Jan Šajer, pan profesor inženýr Zdeněk Vašíček a pan inženýr Josef Vokoun. Jako první tedy převezme pamětní diplom pan inženýr Wilhelm Seifert. Dále bych poprosila o převzetí pamětního diplomu pana inženýra Jana Šajera. Dalším oceněním bude pan profesor inženýr Zdeněk Vašíček. A posledním z řad absolventů Hornicko-geologické fakulty po 60 letech je pan inženýr Josef Vokoun. A nyní poprosím pana profesora Jana Schenka o přednesení projevu za absolventy diamantové promoce. Vaše magnificence, pane rektore, spectabiles, paní děkani, honorabiles, vážení kolegové a kolegyně, milé naše souputnice a souputnici, dámy a pánové, především mi dovolte, abych poděkoval vedení Vysoké školy báňské technické univerzity, že připravila naši diamantovou promoci a umožnila naše setkání po 60 letech. Když jsme v roce 1960 promovali jako absolventi tří fakult hornicko-geologické, hutnické a strojnické, byli jsme plní očekávání, co nás v praxi čeká. Nastupovali jsme na umístěnky
do podniků v různých částech republiky, ale počas se nám nedalo a začali jsme se scházet a vzpomínat na náš studentský život a naše učitele. Dovolte mi vzpomenout některých jmen našich učitelů, kteří se zasloužili o rozvoj naší alma mater. Výčet nebude úplný ani reprezentativní, neboť jako absolventovi hornické fakulty mi některé se osobnosti na druhých fakultách unikly. Chtěl bych vzpomenout docenta Štěpánského a Bohunku Václavkovou na matematice. Za fyziku bych připomenul profesora Šebestu, docenta Cabicara, z geologických katedr profesora Šufa, profesora Růžičku, profesora Homolu, docenta Valečka a profesora Beneše. Na hutnické fakultě nás učili docent Gardelka, profesor Jirkovský, profesor Kozina a profesor Tajndl. Děkuji. Na strojnické fakultě to byli profesor Slavík, profesor Sobol, profesor Dobrozenský, profesor Kaňkovský, profesor Mydlarčík, profesor Mařík, profesor Hájovský a profesor Noskevič. Hornictví a mechaniku hornin přednášel profesor Říman, větrání profesor Sládeček, povrchové dobývání profesor Pácl, geodézie a důlní měřictví docent Kubišta a profesor Neset, trhací práce a ražení důlních děl profesor Novotný, báňské stavitelství profesor Moučka, úpravnictví profesor Dinter a hornickou ekonomiku profesor Štěpán. Všichni učitelé odborných předmětů prošli praxi a měli bohaté provozní zkušenosti, o které se s námi nezištně podělili. I když dochází k útlumu těžkého průmyslu a klasické výuky na škole s ním, neusnula škola na Vavřínech. Klasické fakulty zavedly nové programy, škola se rozrostla na 7 fakult a byl vybudován nový vysokoškolský kampus, který jsme si mohli včera prohlédnout. Proto přejeme naši alma mater mnoho úspěchů, jak při výuce studentů, tak i ve vědecké činnosti, aby se začala objevovat na předních místech mezi technickými univerzitami světa. Dovolte mi malou vsuvku. Náš ročník hornické fakulty se scházel po jednotlivých revírech a noví organizátoři přebírali štafetu z takzvaný symbolický kilofek. Naše poslední setkání se uskutečnilo před 5 lety v Havířově, kde jsme se rozhodli už celostátní setkávání nepořádat a scházet se častěji pouze v užším sousedském kruhu. Proto bych rád při této příležitosti předal spektábly z děkanovi Hornicko-geologické fakulty tento kilofek jako vzpomínku na náš ročník. Ano. Bohužel, mnoho z nás se této promoce nedožilo a proto povstáním a minutou ticha uctěme jejich památku. Děkuji. Závěrem bych všem rád popřál další spokojený život a hodně zdraví do dalších let. Zdář Bůh. Vaše magnificence, pane děkane, dovolte mi, abych vám představila absolventy Hornicko-geologické fakulty po 50 letech,
kterým bude na tomto zasedání předán pamětní diplom. Prosím jmenované, aby převzali pamětní diplom, dárek věnovaný fakultou a ročenku. Poprosím tedy na pódium pana inženýra Jiřího Kaminského, pana inženýra Jaroslava Kubánka a pana inženýra Jaroslava Matějku. Jako první tedy převezme pamětní diplom pan inženýr Jiří Kaminský. Pan inženýr Jaroslav Kubánek bude dalším oceněným. A pan inženýr Jaroslav Matějka. Dalšími z řad absolventů Hornicko-geologické fakulty po 50 letech je pan inženýr Jiří Nitra, pan inženýr Petr Oborný, pan inženýr Petr Ondroušek, pan inženýr František Prášek a paní inženýrka Lenka Šenková. Jako první převezme pamětní diplom pan inženýr Jiří Nitra. Pan inženýr Petr Oborný. Pan inženýr Petr Ondroušek. Pan inženýr František Prášek. A paní inženýrka Lenka Šenková. Dalšími z řad absolventů Hornicko-geologické fakulty po 50 letech jsou inženýr Jaromír Stacha, inženýr Zbyněk Šostek a paní inženýrka Marie Štorková. Jako první převezme pamětní diplom pan inženýr Jaromír Stacha. Inženýr Zbyněk Šostek.
a paní inženýrka Marie Štorková. Vaše magnificence, paní proděkanko, dovolte mi, abych vám představila absolventy Hutnické fakulty po 60 letech, kterým bude na tomto zasedání předán pamětní diplom. Prosím jmenované, aby převzali tento diplom a dárek věnovaný fakultou. Poprosila bych na pódium tedy pana inženýra Karla Bajsu, pana inženýra Hugo Béra, pana inženýra Františka Brabce, pana inženýra Jiřího Klose a pana inženýra Jaromíra Kupku. Jako první tedy převezme pamětní diplom pan inženýr Karel Bajsa. Dalším z absolventů je pan inženýr Hugo Bér. Pan inženýr František Brabec. Pan inženýr Jiří Klos. Pan inženýr Jaromír Kupka. Dalšími z řad absolventů Hutnické fakulty po 60 letech jsou inženýr Jiří Novotný, pan inženýr Věroslav Richter, inženýr Karel Šojtr a inženýr Lumír Vítek. Jako první převezme pamětní diplom pan inženýr Jiří Novotný. Pan inženýr Věroslav Richter. Pan inženýr Karel Šojtr. A pan inženýr Lumír Vítek. Vaše magnificence, paní proděkanko, dovolte mi, abych vám představila absolventy Hutnické fakulty po 50 letech, kterým bude na tomto zasedání předán pamětní diplom. Prosím jmenované, aby převzali tento diplom, dárek věnovaný fakultou a ročenku. Prvními z řad zlaté promoce Hutnické fakulty jsou František Břenek,
pan inženýr František Břenek, pardon, pan inženýr František Dušák, pan inženýr Arnošt Gross, pan inženýr Karel Hota, pan inženýr Měčislav Kaleta a paní docentka inženýrka Zuzana Klečková, kandidátka věd. Jako první tedy převezme pamětní diplom pan inženýr František Břenek. Pan inženýr František Dušák. Pan inženýr Arnošt Gross. Pan inženýr Karel Hota. Pan inženýr Měčislav Kaleta. A paní docentka inženýrka Zuzana Klečková, kandidátka věd. Dalšími absolventy Hutnické fakulty po 50 letech jsou pan inženýr Martin Kruncl a pan inženýr Boris Lhoták. Jako první tedy převezme pamětní diplom pan inženýr Martin Kruncl. Pan inženýr Boris Lhoták. Vaše magnificence, pane děkane, dovolte mi, abych vám představila absolventy fakulty strojní po 60 letech, kterým bude na tomto zasedání předán pamětní diplom. Prosím jmenované, aby převzali pamětní diplom a dárek věnovaný fakultou. Poprosila bych na pódium pana inženýra Miroslava Chlebouna, pana inženýra Petra Jančíka, pana inženýra Karla Konečného, pana inženýra Tadeáše Kornutu a pana profesora inženýra Jaromíra Poláka, kandidáta věd. Jako první z řad absolventů Fakulty báňského strojnictví po 60 letech převezme diplom pan inženýr Miroslav Chlebou. Pan inženýr Petr Jančík.
pan inženýr Karel Konečný. Pan inženýr Tadeáš Kornuta. A pan profesor inženýr Jaromír Polák, kandidát věd. Vaše magnificence, pane děkane, dovolte mi, abych vám představila absolventy fakulty strojní po 50 letech, kterým bude na tomto zasedání předán pamětní diplom. Prosím jmenované, aby převzali diplom, dárek věnovaný fakultou a ročenku. Poprosím na pódium pana inženýra Petra Bohuslava, pana inženýra Jana Burkoviče, pana inženýra Josefa Číže, pana inženýra Josefa Gavlase a pana inženýra Miroslava Hoňka. Jako první převezme pamětní diplom pan inženýr Petr Bohuslav. Pan inženýr Jan Burkovič, PhD. Pan inženýr Josef Číž. Pan inženýr Josef Gavlas. Pan inženýr Miroslav Honěk. Dále bych poprosila na pódium další absolventy z řad absolventů fakulty strojní, pana inženýra Miloslava Kneifla, pana inženýra Josefa Luce, pana inženýra Štěpána Malisiaka, pana inženýra Jaroslava Mareše a pana inženýra Miroslava Mitana. Jako první převezme pamětní diplom pan inženýr Miloslav Kneifl. Pan inženýr Josef Lutz. Pan inženýr Štěpán Malisiak. Pan inženýr Jaroslav Mareš.
pan inženýr Miroslav Mitan. Dalšími z řad absolventů fakulty strojní jsou inženýr František Moller, pan inženýr Tomáš Morávek, pan inženýr Karel Muška, pan inženýr Viktor Pěch, pan inženýr Jan Poloch a pan inženýr Miroslav Rozhon. Jako první převezme pamětní diplom pan inženýr František Moller. Pan inženýr Tomáš Morávek. Pan inženýr Karel Muška. Pan inženýr Viktor Pěch. Pan inženýr Jan Poloch. A pan inženýr Miroslav Rozhon. Absolventy fakulty strojní po 50 letech nám ještě doplní. Pan docent inženýr Lubomír Šelong, PhD, pan inženýr Jiří Slíva, pan inženýr Radomír Strakoš, pan inženýr Vladimír Šimon, pan inženýr Jan Šustek a pan inženýr Jaroslav Zajíc. Jako první převezme pamětní diplom pan docent inženýr Lubomír Šelong, PhD. Pan inženýr Jiří Slíva. Pan inženýr Radomír Strakoš. Pan inženýr Vladimír Šimon. Pan inženýr Jan Šustek. A pan inženýr Jaroslav Zajíc.
Nyní prosím pana inženýra Jaroslava Mareše o přednesení projevu za absolventy Zlaté promoce. Vaše magnificence, spektabiles, honorabiles, vážení členové vědecké rady, vážení hosté, dámy a pánové, milí spolužáci. S radostí jsem přijal možnost promluvit za všechny zde přítomné spolužáky na dnešní slavnosti setkání absolventů naší Alma Mater Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava po neuvěřitelných 50 letech, jejíž kořeny sahají do 18. století. V roce 1970 nás promovalo 366 absolventů, strojařů 84, na hutní fakultě 145 a na fakultě hornicko-geologické 137. Dovolte mi poděkovat všem pedagogům za to, co nás naučili, a nebylo toho málo. Naučili nás také učit se, protože pokrok a věda neustále přicházejí s novými inovacemi a novými podněty. Při této příležitosti si uvědomujeme, jak toto půlstoletí rychle uběhlo. Po promoci plně elánu jsme stáli na startovní čáře vstříc novému životu, životu s plnou vlastní zodpovědností. Často si každý hodnotíme, jak se nám různá předsevzetí podařilo naplnit. Mnohé z nás ještě čekala vojenská prezenční služba, z které jsme byli přímo vrženi do víru zajišťování samostatného života. Čekalo nás nelehké zúročování nabitých teoretických znalostí a jejich uvádění do praxe. Základy informační techniky nás minuli, což jsme v praxi těžce dohaněli. Neboť bylo zcela jasné, že bez počítačů se již neobejdeme. Byť jenom většinou jako uživatelé. Byly to zejména textové, tabulkové a konstrukční procesory. Pak přišel internet, kde jsme si užili, co všechno poskytuje, co lze dohledat, čemu všemu se ještě přiučit. Mnohým z nás se vlastně začalo samostudium. S plnou odpovědností mohu konstatovat, že absolventi našeho ročníku 1970 se ve světové konkurenci uplatnili velmi dobře. Pracovali na nejrůznějších pracovištích na všech úrovních, počínaje výzkumem, vývojem nových a moderních způsobů těžby nerostných surovin, jejich zpracováním a konstruováním nových strojů, projektováním a realizací různých provozů. Uplatnili se na nejrůznějších funkcích od vedoucích pracovníků projekce, realizace i vedoucích provozů a podniků ředitelských funkcí. Naši absolventi se uplatnili také v zahraničí, například ve Spojených státech amerických, v Národním úřadu pro letectví a vesmír NASA, v průzkumech nerostného bohatství, s možností těžby, a to jak v tuzemsku, tak v zahraničí, například i v Africe. Řada z nich přispěla také k rozvoji automatizace a robotizace při zavádění výpočetní techniky do praxe. Bylo také díky tomu, že pokračovali i absolvování vysoké školy v dalším odborném vzdělávání, které jim umožňovalo nové poznatky na základě svých zkušeností uplatňovat a realizovat v praxi. Po včerejší prohlídce univerzitního kampusu rádi konstatujeme, jak od naší promoce došlo a stále dochází k rozvoji nových přitažlivých studijních oborů svým moderním vybavením, atraktivními prostorami pro výzkum a další objekty, je zajištěna skvělá budoucnost pro nově nastupující studenty. O tom svědčí řada faktů, rostoucích zájmů, které se projevují zejména v narůstajících počtech studentů v prvních ročnících. Jak se v poslední době z tisku dovídáme, jsou organizovány kroužky s technickým zaměřením pro předškoláky, kde je kladen důraz zejména na kybernetiku, včetně aktivit univerzity třetího věku. Při této příležitosti vzpomínáme ty vyučující, kteří se zařadili mezi výrazné periodické osobnosti na řadu profesora a docentů. Omlouvám se, že nemohu dnes z časových důvodů všechny jmenovitě uvést. Rovněž nemůžeme zapomenout na ty, kteří museli z politických důvodů svou pedagogickou činnost omezit nebo ukončit. Na závěr dnešní slavnostní zlaté promoce chceme poděkovat všem, kteří o nás pečovali v době studia, kteří zorganizovali a pozvali nás na dnešní akci a kteří dále rozvíjejí naši Alma Mater Vysokou školu báňskou technickou univerzitu Ostrava. Toto poděkování platí i za ty z nás seniorů, absolventů i akademiků, kteří již tu s námi nejsou a nemohou být.
Vivat Academia, vivant professores. A dalším bodem programu je vystoupení žestového kvinteta Národního divadla Moravskoslezského s písněmi Hornický stav budiš velebený a Kamarádi dolů svárejme. Dalším bodem programu je čestné ocenění pana profesora inženýra Jaroslava Janalíka, kandidáta věd. Pane děkane, prosím o představení pana profesora. Jaroslav Janalík se narodil 6. ledna 1935 v Rymnicích v okrese Kroměříž. Po ukončení střední průmyslové školy studoval na Vysoké škole báňské v Ostravě fakultu báňského strojnictví obor důlní strojnictví, mechanizace a elektrifikace dolů. Promoval v roce 1960 a zůstal v jedné vysoké škole báňské, když nastoupil na katedru energetiky, kde pracoval jeden rok jako asistent. V letech 1961 až 1965 působil ve společnosti OKD Ostrava nejdříve jako projektant a poté výzkumný pracovník v oblasti hydraulické dopravy, kde se podílel na řešení celé řady výzkumných úkolů. Na základě konkurzního řízení přišel v srpnu 1965 zpět na Vysokou školu báňskou na katedru hydromechaniky
a hydraulických zařízení jako odborný asistent, později docent a profesor a pracoval zde více než 40 let. V letech 1990 až 2002 vedl katedru hydromechaniky a hydraulických zařízení. V roce 1966 byl přijat do vědecké přípravy na ČVUT v Praze. Práci s názvem Proudění suspenzí v potrubí kruhového průřezu však mohl obhájit až v roce 1990. Docentem byl jmenován v roce 1990 pro obor hydraulické stroje a mechanismy. V roce 1993 se habilitoval před vědeckou radou fakulty strojní. O rok později proběhlo profesorské jmenovací řízení pro obor hydraulické stroje a zařízení. Inaugurační přednášku přednesl profesor Janalík na téma turbulentní proudění suspenzí. Jaroslav Janalík inspiroval pro další práci mnoho svých studentů. Usiloval o zavedení matematického modelování proudění a vytvoření laboratorního zázemí katedry vybudováním laboratoří a počítačové učebny, což přispělo ke zkvalitnění výuky ve studijním oboru hydraulické a pneumatické stroje a zařízení. Profesor Janalík se vedle pedagogické práce zapojil i do řešení vědecko-výzkumných úkolů a spolupráce s podniky. Svou vědeckou práci zaměřil hlavně na řešení problematiky hydraulické dopravy, turbulentního proudění kapalin i suspenzí, hydraulických mechanismů. Celou řadu vědeckých výsledků publikoval v časopisech na domácích i zahraničních konferencích. Je spoluautorem dvou monografií, z níž hydraulická doprava v potrubí byla vydána ve státním nakladatelství technické literatury Praha v roce 1970. Tato kniha je dosud jedinou českou monografií v oboru hydraulická doprava. Je autorem nebo spoluautorem celé řady skript. Podílel se na řešení grantů mezinárodních programů i Ministerstva průmyslu a obchodu. Profesor Jaroslav Janalík je uznávaným odborníkem doma i v zahraničí v oblasti mechaniky tekutin a hydraulické dopravy, kde má více než 30 let praxe. Podílel se na řešení celé řady výzkumných projektů i grantů, některé jeho výsledky výzkumu, především v oblasti hydraulické dopravy, s využitím dávkováčů, jsou dnes vyráběny a užívány doma i v zahraničí. Pan profesor inženýr Jaroslav Janalík, kandidát věd, obdrží čestné ocenění za celoživotní přínos k rozvoji svého vědního oboru, fakulty a univerzity. Pan profesor si čestné ocenění přivezme ze zdravotních důvodů v příštích dnech. A nyní se již program tohoto zasedání blíží ke svému závěru. A já bych si na závěr dovolila ještě jednou vám poděkovat, vám, našim absolventům, za to, že jste se zúčastnili diamantové a zlaté promoce a popřát vám vše dobré a nejlepší. Jsme nesmírně hrdi na to, že jste svou profesní dráhu započali právě na naší univerzitě, Vysoké škole Báňské technické univerzitě Ostrava. Ráda bych vás ještě všechny pozvala na slavnostní odhalení stopy našeho významného absolventa, pana profesora inženýra Miroslava Mohyly, které se uskuteční od 14 hodin před budovou rektorátu. Děkuji vám všem a končím slavnostní promoce absolventů po 50 a 60 letech.